základní škola, tam bylo hodně protože vlastně my jsme nechtěli vytvořit romskou školu, ale vzhledem k tomu, že v 90. letech se mohli rodiče rozhodnout, kam budou od 90. let, tam budou své děti dávat, tak se stalo to, že jak se naplní 40% romských dětí, a to je na celé republice, na nějaké škole, tak vlastně přestalo rodiče dávat děti, já budu říkat bílý děti, jo, je to, nebo běžný děti prostě do té školy. Byla hodně romská, ale teď díky ekonomické situaci těch Romů ubývá. Jako nám vlastně, že jsme byli postaveni do této situace, tak se nám podařilo, já si myslím, že jsme byli jako téměř v první republice, vytvořit takový komplexní vzdělávací program pro děti ze sociálně znevýhodněných rodin. Takže jsme měli vlastně první, jsme měli romské asistenty, první jsme měli přípravnou třídu, máme to stále, teda máme 6 těch romských asistentů, máme přípravnou třídu a snažíme se dělat v určitých podmínkách inkluze, potom pohovořím. Z toho důvodu, že tady máme hodně dětí, které by bez nějaké individuální péče vlastně skončily ve zvláštní škole, máme jich diagnostikovaných 35 třeba v současné době. A oni jsou v běžných třídách, kde teda se jim individuálně učitelé plus asistenti věnujou, mají individuální vzdělávací plány a tím se vlastně dostávají do těch speciálních dneska nebo praktických škol. A ještě další výhoda je, že oni, když vlastně se chytnou nějak v tom učení, tak můžou zase v rámci té základní školy přejít do toho jiného vzdělávacího programu, do toho běžného a tak to prostě tady lze nějakým způsobem. And is there special needs come from sort of behavior, family background, or physical disability? Jsem mluvila o že 35 dětí by bylo diagnostikováno do zvláštní školy. A co to znamená? To znamená, že mají problémy s chováním, nebo mají té fyzické? Ne, s chováním v žádném případě ne. Je to lehké mentální postižení. We are not talking about behavioral problems. We are talking about what's considered over here slight mental retardation. Diagnostikované poradno a máme to jako úplně perfektně ošetřené v tom, že teda využíváme všech evropských projektů, které lze, dokonce i od Open Society jsme měli projekt v 90. letech, ale bohužel pro Prahu teď žádné projekty nejsou, skončilo to, se dá říct. A jako díky tomu jsme teda vytvořili ve spolupráci tady s občanským sdružením Ermosty poradenské centrum, které máme přímo na škole. To znamená, že ty děti mají možnost i jejich rodiče, jejich rodiče mají prostě možnost učitelé vlastně hned prostě poslat to dítě za psychologem, za speciálním pedagogem a to všechno se nám prostě daří v rámci projektů. They have NGOs, or is it the official, the ministry provides the specialists? A tady ty třeba ty asistenty, odborníky, to vám poskytují neziskovky nebo ministerstvo, no, kdo vám pomáhá? Původně nám pomáhaly neziskovky, pak pomáhalo ministerstvo v rámci různých projektů, ale teď bohužel poslední dva roky se to zase strašně zhoršilo a nepomáhal nám nikdo. Ale opravdu ministerstvo nám prostě poslední, já bych řekla dva roky na zpátek, to vypadalo úplně úžasně, protože spolupráce s ministerstvem byla perfektní a byly různé programy vyhlášené, když to teď prostě není, poslední dva roky není.